Ostudnou porážku 0-4 na hřišti druholigového nováčka z Vyškova odčinili Prostějované v domácím duelu proti Chrudimi. Už v páté minutě z levého křídla odcentroval Koudelka a Žák z voleje snadno skóroval. Stejný hráč mohl o chvíli později přidat druhý zásah, tentokrát ale branku soupeře těsně minul. Vše si vynahradil 4 minuty před přestávkou. Po rychlém breaku domácí útočník nic nevymýšlel. Napálil balon po zemi k tyči a zajistil SKáčku dvoubrankový náskok. Hosté toho moc nepředvedli ani ve druhé půli. Prostějovská obrana fungovala bezchybně. Vedení mohli Prostějované pojistit v závěrečné desetiminutovce. Gólman hostů Mikulec měl ale dobře postavenou brankovou konstrukci. Nejprve ho zachránila při pumelici Urbance a pak i po tečované bombě Omalého. Prostějov i tak slavil zaslouženou výhru. Porazil Chrudim 2-0.